takže Gregor je sedmý. Takanobu Okabe. Dva Japonci, asi by se nenašel nikdo, kdo by nepřál vítězství buď Okabemu nebo Kasajovi. Ještě na závěr kariéry, i když kdo ví, kdy přijde. By to pro oba bylo fantastické, kdyby se zadařilo. Pojďme na to, tohle bude skok, který rozhodne o tom, že Takanobu Okabe možná vyhraje. Možná vyhraje, možná bude nastupních vítězů. 123 metrů. Takanobu Okabe, sice o 3 metry kratší než Simonaman, ale nesmíme zapomínat na to, že ty podmínky jsou daleko horší a i tohle bude v součtu prvního a druhého kola stačit. Takanobu Okabe by měl jít do vedení a snaží se o stupně vítězů. Kari Ilientilä spokojen. Teď ještě, aby to bylo potvrzeno, to první místo. Je to tak, Takanobu Okabe vede o jeden bod a tři desetiny.